tvorba jízdního řádu. Kdyby teda to mělo konstatovat, že ostatní teda spadují své protinávrhy. Ostatní protinávrhy byly staženy. Tak, a nebo to můžeme pak do zápisu formulovat, že jsme se dohodli společně na tomto změní usnesení, nebo takovou nějakou krátkou větu bych mohl poprosit na tajemníka. Protože takhle to fakticky proběhlo. Tak, tvorba jízdního řádu. Já bych k tomuto bodu konstatoval, tedy, že no, já myslím, pokud to nikdo nechápe, jestli to chceš tedy vyprávět, já trošku hodně mám důvod pro to, protože no jo, ale prostě... Já mám taky dva děcko, ale tak pojďme do toho, tak ten důvod, proč je tohle usnesení předloženo, je pouze v tom, že, a je to jenom v tom, že každoročně se projednává nějaká nová úprava jízdního železničního řádu. Samozřejmě, jestliže na to jednání je vždycky lepší přijít nějakou silou nějakého usnesení, které má nějakou váhu zastupitelstva, jenom v úvodovkách názoru starosty anebo nějakého pověřeného zástupce města, který bude za jízdní řád vyjednávat. Zároveň, tak jak se píše v tom usnesení, to usnesení je, nebo návrh toho usnesení je stálejší, už jenom proto, aby bylo možné v rámci toho vyjednávání nějakým způsobem vyjednávat něčeho, odpustit na něčem více trvat. Zároveň to, že to předkládáme teď, tady jenom upozorňuji na drobnou technickou chybu v rámci podepsaných lidí, je to společný návrh na jejich 6 zastupitelů, a nevím, jestli je to tam napsaný, tak to, že to podáváme teď, spočívá v tom, že samozřejmě zlepšice nejsou jedině na trati, jsou tady další obce, které by se toho jednání měly zúčastnit a všichni, když se začne s nějakým jasným mandátem vyjednávat, tak tím lidí. Samozřejmě dodávám, že tyto 4 body jsou optimální za nás. Pokud máte nějaké další body, bude vynikající, pokud je tam navrhnete, nebo to společně, nebo to usnesení společně upravíme, podobně jako jsme upravili to lavičky. Tak, a já bych si teda dovolil, protože samozřejmě se to četl, myslím si, že jsme tedy mali tam souhlasím principiálně s tím návrhem, souhlasím. Navrhnu bych jenom tedy tuto úpravu. Zastupitelstvo města ukládá pověřenému zástupci města, a teď se na ně musíme shodnout, já bych navrhoval, aby tím pověřeným zástupcem města byl Jiří Sokol, aby při každoročním projednávání a tak dále. Souhlasíš? Já s tím problém. Já bych to dělal. Teďko, my jsme kolegy... Ne, já to zopakuju. Tady se konstatuje otázka problematiky jízdního řádu. Poslouchejte, že hodně několik zastupitelů to považuje za důležité, proto to předložilo. Já osobně jako starosta říkám, ano, souhlasím. A pronesl jsem změnu v usnesení, že neukládá starostovi, ale pověřenému zástupci města, bakaláři Jiřímu Sochorovi, a dá už to všechno stejné. Jestli by to šlo, nebo jestli máš něco, tak to je dobrý. Pokud jsme se, ano, peníze, já s tím určitě souhlasím, jenom fakt bych poprosila příslušné představitele města, kteří dostávají informace o tom, aby se to včas pověřenému zástupci dostalo, aby to prostě někde v chodu úředním někdo nezapalo. Tam je v tom usnesení to uvedeno, že vlastně ta informace, když přijde na město, tak má být zveřejněna. Je to součást toho usnesení. Tak, jestli bych teda mohl přečíst usnesení 10. Já bych ještě řekl takovou jenom spíš jako informaci, kterou se spočítá. Jestli si uvědomujeme, co tady doporučujeme. Odejítí do 15, kdyby se přidalo každý 30 minut nebo tady do 6 spojů, protože musí jezdit i zpátky, tak je spojů je 12. A pak ještě jsou 2 spoje do večerní hodina, takže to je dvakrát tam a dvakrát zpátky, to je 12 až 4, 16 spojů za den. Když budeme počítat, že že to bude jenom třeba ty pracovní dny některý, tak je to krát 250. Takže jsem došel k asi 3000 budu, chceme pro to, aby kvůli výčitu jelo 3000 spojení ročně. Ne, dovolíte, jo. Myslím si, že když poslouchám účast právě, takže tam hrubšej spoje, protože to je ekonomický. Druhá informace, jestli někdy dovolené vlakem třeba 11.
poměrně pravidelně, protože to mimochodem zrovna chcela ten bod, když jsem tam jehoval, aby ty platí. Ano, ano, ale oni jezdí jednou za hodinu a ty důchodci to tam většinou jezdí, tam je mi to jedno. Já jsem tam měl minulý týden v tom podílení hladku seděl asi 6. Myslím si, že to podobá. Takže jenom já to chci říct, aby jsme dobře si nezhoršovali vyjednávací pozici tím, že budeme vkládat nereální požadavky. Všechno. Více než. 3000 to je každému jeden vlak? 3000 vlaků věde, jako na základě našeho požadavku, jsem tam jelo o 3000 vlaků nic. Tak, paní Ženka se hlásí. Ono záleží na úhlu pohledu a tohle ten velmi specifický úhel pohledu to takhle spočítat, kdybychom mohli přepočítávat své hodiny tady a podobně. Ale já bych té věci chtěla říct, že je to záležitost, která zatím vlaková doprava nezatěžuje rozpočty obcí nějakým příspěvkem. Když to autobusová doprava, tam samozřejmě na té dopravní trátě se ty obce už dlouho dobu musí nějak podílet. Takže já se domnívám, že tahle ta iniciativa je určitě vhodná, protože je lépe požadovat něco, o čem se bude jednat, než třeba požadovat nic. Pak je samozřejmě otázka, protože ty průzkumy si samozřejmě roky dělá, že a mají to si kvalifikovaně děláno, a jako já osobně si nedělám naději, že by všem požadavkům bylo vyhověno, ale i určité částečné zlepšení si myslím, že by bylo dobré. Takže já jsem určitě pro, abychom tahle ta jednání vedli a intenzivně vlastně sledovali všechny možnosti, kde jednat a jak spojit síly třeba ještě s dalším nějakým subjektem a určitě to, že je k tomu usnesení zastupitelstva, tak pro komukoliv, kdo jde někam jednat, tak už je to vlastně určitá váha, která potřebuje při těch jednání. Proto ten návrh je předložen. Řekl, že by to bylo jenom kvůli Lipčicům, protože přece nebylo kvůli Lipčicům. Tady je x obcí na trati, kde si nemyslím, že by to obyvatelé tomu nemůžou. Já jsem si vyzval, že by ty vlaky nestavili jenom Lipčicí, i Blinka. To uvítali ty obyvatelé. V Břeži, i v Původčkách, všude, že by stavili to, jenom si vyklučili. To znamená, že to není 3000 obyvatel, ale více obyvatel. Ne, já jsem říkal 3000 spojů. 3000 spojů určitě musí věc. Vynásobte si to průměrnou cenu takového spoje, dostanete možná desítky milionů, chceme tohle. Takže já jenom říkám, aby to nevypadalo jako padlý na hlavu. To se obávám, jo, tyhle věci, jestli by nebylo dobře, protože ty vlaky budou využívány třeba asi původně intervalem o dvou hodin nebo o půl druhý. Jo. Takže hned dneska o 9 hodin, když tady vím, že nikdo s nima jezdí, nebo málo s nima jezdí, ale později. Půl třetí ráno určitě žádný vlak nepojede, on říká, pro koho to je určitě? Divadla končí kdy? Takže povíš si každý sám. Vlastně se viděl. Já si myslím, že tam také se měl zaznít, že nějakým prvním krokem by měl být především koordinace s ostatními obcema, jaký jsou taky jejich požadavky. Z toho vycházet a potom mít teda už zaměřený cílený tlak na kraji, když tak na nějaký spoje. Je pravda, je otázkou, jestli teda jít systémem, chceme po vás 300 vlaků denně navíc, aby nám teda z toho dáte dva vlaky, aby to bude fajn. A nebo říct, podívejte se, nám tam chybí jedna konkrétní věc a oni teda spíš na to budou slyšet, než řeknou, tak jsou tam staré, to jsou vlastně to. Vůbec se jsme nebudeme dávat. Nevím, co je tam ještě strategie. Já nejsem ten kraj, nic takové, ale myslím si, že ten kraj nám jako obecně stejně řekne, že nic. Ale otázka, co je teda lepší strategie, jestli chtít velký počtem vlaků, dostat z toho něco, nebo chtít malým počtem vlaků a říct, jo, tak to dostat. To je jedno, ale myslím si, co je důležitý, je soustředěný tlak všech obcí, kterých se to týká, nejdřív to koordinovat a potom tlačit někam. Jestli má nějaký informovat, tak já už jsem si v KM jedná několikrát, ale vlastně jsme dávali požadavky samozřejmě nebezpečně nebylo vyhověno. A třeba jeden aspoj, který třeba večer půl půlky nakazí. Teď jsem to jednal konkrétně tuhle věc a nechtěl bych vám ukázat iluze, jak se to bylo další jednání. Protože, jak jste říkali, že autobusy platí obce, podle toho platí ne. Kraj doplácí obrovský peníze za ty vlakový spoj. Pokud bychom chtěli nějaký vlakový spoj na výzvět jeden, tak za prvé musí s tím souhlasit všechny obce, za další se musí vejít do grafiky, kdy jsme nalezli na jednu korinu, a za další jsme ho naplnit řeckým zhodnou. Každý jednotlivý spoj, ani spoj nám nemá. Bych super hluboce. Ale nechci na hluboce, já si určitě myslím, že kdybychom takhle přistupovali ke všemu, tak se nedocílí nikdy ničeho. A třeba noční vlak, přiznám se, že jsem tady delší doma už
tím posledním nejela, ale pokud jsem někdy tím posledním jela, ten byl tak neuvěřitelně naplněn. Dneska to opravdu není, zejména o víkendy tak, že by ti lidé teda strašně jako spěchali domů, protože v 6 hodin ráno už někde musí být na pracovišti, ale opravdu zejména, co se týká víkendu, tak ten čas prostě nějakého společenského vyžití. I v Ručicích je nejenom nejvyšší kultura, ale i různé takové zábavné nebo společenské vyžití se prostě posune někam do noci. A takový spoj, teda si myslím, ne třeba přesně tuhle tu hodinu, to samozřejmě nemůžeme očekávat, že takhle bude schváleno, ale nějaké posílení té noční dopravy, si myslím, že by spousta lidí, která jako žije tak, že také jde mimo svůj byt nebo svůj dům, takže by to bylo vítala. To je třeba otázka, jestli se nesoustředit na nějaký spoj, nebo ty víte, to takhle celo, 30. To se domnívám, že tohle je úžasné téma, třeba do jednání mikroregionu, jejíž jsme členy, nebo i na dopravní komisi Středočeského kraje, kam já to samozřejmě roky nějakým způsobem mohu přenést, pokud už bude usnesení zastupitelstva. A prostě zkusit o tom jednat, to není nic proti ničemu, toho mám názor. Já bych si dovolil vám, máte zapsaný návrh usnesení? Máte. S tou změnou, že to mám. Tak, pojďme tomu nechat volný průběh, nehledejte zatím, že kdo je pro, aby bylo přijato usnesení 10, zastupitelstvo města ukládá pověřenému zástupci zůstat bakaláře Jiřina Kotorověka, aby při každoročním projednávání přípravy železniční rozdíl řádu mezi starosty a odbory dopravitelského úřadu Středočeského kraje pro další zřízení či Sadlotavou vyjednal následující. Ne, abych to tam vynestal, tak to je to jo. Mám zmiňovat zmiňovat, v tom případě pochovat mi chcete pověřit, pak požaduji, aby tam zase všechny na ty tři body, kde mu nějaké další nebo vlastně. Já bych je tam nechal, protože to musí být mantinem. Takže dále přišli zavedení vlakového spoje zastavujícího vlastně na Zlatého Sudjezden, zastavující Masarykovo nádraží či hlavní nádraží v čase cca 23.30, za druhé zkrácení 60 minutového taktory 4 v čase 9 až 15 na 30 minutový, za třetí zavedení, zavedení nového vlakového spoje zastavujícího určitě na Vltavou sudjezdem, ze stanice Práva Masarykovo nádraží či Práva hlavní nádraží v čase, je to vždycky rozhodný, v čase 2.30. Zastupitelstvo města Ukrajina, kde města, aby na úřední desce a hlavu města informovala veřejnost o možnosti podání návrhu na doplnění či úpravu železničního jízdního řádu, jakmile se o této možnosti dozví stanovila termín, v němž mohou dané věci se občané vyjádřit. Připomínky veřejnosti a kraje města zohlední požadavky na úpravu jízdního řádu předaných krajského úřadu Českého kraje. Nechal bych to. Čili bude to přijetí usnesení. 13. Dalším bodem je změna jednacího řádu. Takže běžíme do já jsem vám teď chtěl říct, že se právě naplnil čas, kdy mi skončily vycházky, já jsem ve stavu nemocný. Tak v tuto chvíli snažil jsem se maximálně do 20 hodin. Takže bych pověřil Jiří Vladimíra Urbánka, Jurka je trošku disponovaný hlasově, jenom říkal kašle, takže Vladimíre, zvládneš to si žlouka. Já se budu snažit, ale si to měl udělat, nejsem vás to dobrá. Ale ještě než odejdu, já jsem slíbil jednu věc, dovol bych si, že bych vám přednes. Rada města rozhodla, že v souvislosti se státním svátkem 17. listopadu, který v sobě zahrnuje známo dva svátky, je to 1939, 17. listopad a 17. listopad 89, na podkladě žádosti některých občanů, kde se hovoří o tom, že by se mělo důstojným způsobem oslavit tento státní svátek, se rozhodla, a je to usnesení rady, že za prvé k tomuto tématu uspořádá veřejné shromáždění, a to před městským úřadem v Ručicích, a za druhé odhalí pamětní desku, která bude obsahovat, já to tady mám, a
to bude, já to řeknu hlavy, bude to pamětní deska ve velikosti mramor 50x40 zlatým písmem tiskacím, kde bude tento nápis. Já to musím najít. Na paměť boje za demokracii 17.11.1939 a potom bude 17.11.1989. Pod tím bude citát, ti, kteří si nepamatují minulost, jsou odsouzeni k tomu ji opakovat. Je to citát amerického myslitele Santayana, se jmenuje Santayana. A protože v této věci existuje už jedna iniciativa, která nepopírám, že nás i trošku inspirovala, tak jsme se rozhodli vás požádat, jestli bychom nespojili tuto akci, nedohodli se na to, že by tato akce byla společná. Já myslím, že za nás určitě můžeme vzhledem k tomu celé akce. A jsem rád, že jsme vás už loni s vládním připomínky 25. výročí mohli inspirovat. Lepší, že tady jsme byli před rokem, ale to určitě nevadí. Jenom se technicky zeptám, ta deska tam už je ve výrobě? Ne, došlo ke schvalování té desky a to dneska středa, pondělí. Pondělí jsme se dohodli s příslušnou firmou, že dojde ke schválení, cena té desky bude do 7000 korun. Jo, to se sestává z ceny toho mramoru, který má nějakou jednotkovou cenu, a ceny písma 50 korun za písmo. Takže už je schválen návrh. Si chci jenom se zeptat, ten návrh je určitě hezký, jenom samozřejmě výborné pojetí zlaté písmo na mramoru je trošku jako to je náhodný, protože vlastně kolora někde budou, nemusela být špatná, ale chápu, že už je hotová, nechci do toho ještě dát. Čiže mi to jako dobrý nápad a nechci to kvůli tomu měnit, takže souhlasím s tím, jak je to, tak je to samozřejmě naraženo. Kolik hodin byste to směli? Ano, a to bych promete, já jsem vám do toho mailu původně vstává, promete, jo, 17 hodin, ale pak jsem si všimla, že rada města to změnila na 18 hodin, takže 17.11. Je to v novinách? Noviny teprve teď dělám, takže právě bych ráda, abyste sdílali hodiny a sjednotit to. Vy máte 18. Vy máte 18.30. Já bych navrhoval, protože není úplně ideální na zapálení svíček je dobře, když je tma, a na druhou stranu na odhalení desky je dobře, když je takové ještě světlo. Což bude stejně v 18. 17 hodin. 8 týčlo nic nebude. Bude tma, jak bude část. A můžeme si těma svíčkama svítit. No tak, 18 hodin. To je ono, že se zvedí na to tma. Takže 18 hodin a Jiří, předěláte si tam ten čas. Já jsem teda měla tu představu, jestli teda mohu, protože teď zrovna ty noviny fakt děláme. Že by tam teda byla ta výzva k tomu odhalení té desky a vám, abyste hezky inzerátek nebo tu výzvu nezničila, tak jenom kdybyste si tam změnili tu hodinu, tak bych to byla pod to. Jestli byste s tím souhlasili. Jo, jo. A na ty časy budou 18. Takže 18 hodin šerpe prostě rahlo a následně se štěpnou. A šerpnou se dělo. Já jsem ještě chtěl říct, že vzhledem k důstojnosti toho aktu je potřeba, aby tam zazněla státní hymna, což zajistíme. Ta bude přednesená a pozveme samozřejmě významné organizace, jako je Sokol, já nevím, kdo. Bude to v novinách, bude to na webu a prostě přijde, můžeme jmenovitě pozvánku rozeslat ještě jako mailem, konkrétně vystovám. Takže Jiří, prosím vás, jako, jo, můžete to tam změnit na to Ještě bych teda, protože paní ředitelka zde nebyla přítomná chvíličku, takže jsem se omluvil, že by právě skončil vycházky, jsem dostal nemocník ještě, tak bych nerad něco riskoval. Pověřil jsem Vladimíra Urbána, takže bych dostal, že to je vlastně vyindisponován, tak jsem pověřil na zbývajících několik budů, aby se opil vedení. Já vám děkuji.